vzácní hosté, ale s dovolením dnes především vážení poutníci a milé poutnice. Mám dvě zprávy pro vás. Špatnou a dobrou. Špatná zpráva je, že budu mít řeč. Dobrá zpráva, že řeč bude krátká. Když si sám sebe představím, a chce to dost fantazie, bohužel vzhledem k mému pokročilému věku, když si sám sebe představím na vašem místě, jak po dlouhé cestě nepříliš dobře odpérovaným autobusem je mi sednout si na karimatku a neustále se zcvrkávat, což na druhou stranu nemusí být vůbec špatné. Záleží na okolnostech. V takovém případě bych si přál, aby ten člověk s kravatou mluvil skutečně krátce. A já to dodržím. Já vás chci strašně moc srdečně přivítat v Římě a poděkovat vám za to, že tady můžu strávit pár chvil s vámi. Je to jeden z vrcholů tohoto slavnostního roku a vy ten vrchol svou přítomností skutečně zdobíte. Já si nepotrpím na velká slova, ale je to tak. A musím vám říct s radostí a s hrdostí, že Česká republika od samého počátku jubilejního roku je tady v Římě pořádně vidět v tom nejlepším slova smyslu. Pan prezident přivezl vánoční strom, jak všichni víte. Potom tu byla Česká národní pouť na přelomu března a dubna. 7 000 báječných lidí. Měl jsem to potěšení u toho také asistovat. Teď jste tady vy. V říjnu 22. tady bude slavnostní koncert, jeden ze 4 největších koncertů v rámci jubilejního roku. Brňáci budou hrát v aule Pavla VI. A ještě na konec roku bude připravena krásná výstava, kterou pomohli zorganizovat olomoučtí, ať už z Městského muzea nebo z arcidiecézního muzea. Čili je to prostě velký rok. A ono se pořád říká, že svět je teďko drsný a krutý a že není dobrá atmosféra nebo nálada. Vy jste důkazem toho, že to tak nemusí vždycky být. Řím je teď plný radosti, plný vzájemnosti, pospolitosti a plný úsměvů. A já bych vás prosil, abyste té atmosféry do sebe vstřebali co nejvíc, abyste s ní přijeli domů. A nám, kteří se třeba neusmíváme tak často, abyste dali příklad. To potřebujeme daleko víc než moralizování anebo různou dobrou či špatnou kritiku. Příklad, obyčejný, samozřejmý a silný příklad. Takže prosím vás, dejte nám starším šanci, dejte nám příklad. Já vám přeju krásnou pouť.